Čus, ahoj všichni, já jsem Richard a vítám vás zpátky u nového videa. Tentokrát nám ve studiu přistála horká novinka od společnosti Niceboy. Tuhletu značku budete pravděpodobně asi všichni moc dobře znát díky akčním kamerkám a dalším gadgetům. V jejím portfoliu ovšem najdete i slušnou nálož herního příslušenství, od sluchátek přes podložky a klávesnice až po herní křesla. My jsme tentokrát dostali možnost si vyzkoušet jejich nejčerstvější novinku v podobě klávesnice K444 Mechanicus. No a jak dopadla v testu? Tak na to se podíváme hned po intru. Tak tohle je Niceboy Oryx K444 Mechanicus. Mechanická herní klávesnice, která v sobě ukrývá mnohem víc překvapení, než by člověk na první pohled čekal. Nejdůležitějším prvkem každé klávesnice jsou spínače, na něž doslova a do písmene stojí váš úspěch, či v horším případě porážka. V případě Oryx K444 můžete být ale celkem v klidu. Výrobce zde totiž použil vlastní mechanické spínače Mojo RX, které se chlubí slušnou přesností. Hodně klíčovou funkcí je tady podpora Anki Rollover, aka plný anti-ghosting. Během hraní tak máte jistotu, že klávesnice zaznamená všechna vaše stisknutí, a to ve správném pořadí. Co se týče designu, tak tady se mi Niceboy Oryx trefil do vkusu. Vrchní rám klávesnice je totiž z jednoho kusu kovu. Příjemným detailem je také vyfrézovaný lem kolem okrajů a přiznané šroubky. Líbil se mi také použitý font, nevtíravě usazené logo značky a možnost snadného uzamknutí tlačítka Windows. No a na spodní straně pak samozřejmě nesmí chybět vyklápěcí nožičky pro pohodlnější náklon. Výhrady nemám ani po stránce zpracování, kde je naprosto evidentní, že i tady si dal výrobce opravdu záležet. Na klávesnici nenajdete žádné zbytečné výstřelky a na stole díky tomu působí docela elegantním dojmem. Z další výbavy si zaslouží zmínit také 12 multimediálních kláves a bytelně působící kabel s kvalitním opletením. Je ovšem tak trochu škoda, že jeho vedení si nemůžete nějak přizpůsobit. Je to sice detail, ale pokud máte rádi na stole pořádek, tak tohle by vám mohlo vadit. Co si naopak zaslouží hodně velkou pochvalu, je rozhodně RGB podsvícení. Podsvícení je totiž něco, co herním klávesnicím dává jedinečnou tvář a charakter. Na Oryx K444 se mi líbilo, že použité diody umí zářit šťavnatými barvami a přitom nepůsobí rušivě. Samozřejmě tu nechybí ani několik světelných efektů, které si můžete přepínat přímo na klávesnici. Podsvícení samotný si pak nejvíc vychutnáte ve večerních hodinách, kdy klávesnice vypadá vážně stylově. Pokud bych měl shrnout své dojmy, tak za mě jde o moc fajn klávesnici, se kterou jsem byl spokojený a hraní si na ní vážně užíval. Někoho možná zamrzí, že v balení nenajde podložku pod zápěstí, ale třeba v mém případě je to vždycky ta první věc, kterou hnedka vracím zpátky do krabice. Přesvědčit by vás mohla i cena, která činí necelých 1200, což mě osobně přijde na takhle dobře zpracovanou klávesnici naprosto v pohodě. No a tímhle bych to pro dnešek asi uzavřel. Tentokrát to bylo trochu kratší, takže pokud by vás od téhle klávesnice zajímalo cokoliv dalšího, napište nám do diskuze nebo mrkněte na odkaz pod videem. Já moc díky, že jste tohle video dokoukali až sem. Mějte se moc krásně a brzy zase naschle u dalšího videa.